Když jsem začal vydávat knížky v roce 92., tak jsem neměl vlastně žádnou konkrétní představu, jak to chci dělat. Neměl jsem žádný profesionální zkušenosti. Jak jsem říkal, začal jsem vlastně jenom se samizdatem, takže jsem neměl konkrétní, nebo neznal jsem konkrétní pravidla toho nakladatelského řemesla. Takže jsem nejdříve začínal s nějakými brožurkami, bylo to víceméně amatérsky dělané všechno, teprve postupem let se to nějakým způsobem vyprofilovalo do několika edičních řád nebo nějakých skupin. Jednak to byly ty věci nebo ty knížky toho původního zájmu, to znamená ty buddhistický, což je vlastně edice zhruba asi takováhle. V první vazbě, standardně dělaný tak jako většina knížek dneska. Do toho jsme potom začali dělat ty řady básniček, ty jsou dělány takovýmhle způsobem. A potom se stalo, že některé knížky se vlastně vůbec nezařadily do žádných edic, protože jejich specifický charakter si vyžadoval i nějaký originální přístup zpracování, což je tahle ta knížka o rituálech hinduistických žen. To zpracovávala jedna výtvarnice, která sama o sobě je indoložka, takže udělala krásnou knihu, kde využila lidové malůvky z Bengálska a udělala podle mě graficky velmi hezkou publikaci, ale která samozřejmě nezapadá vůbec do žádné ediční řady. To je solitér, tahle knížka. Tady, když jsme dělali knížku pro děti o životě Buddhy, tak ta samozřejmě taky ne, protože ta je pro malé děti s velkými obrázky. Takže to se nikam nezařadilo. No a potom, když děláme ještě knížky pro rodiče, tak to je ediční řada, která vypadá takovým trošku modernějším způsobem dělaná. Brožované výtisky.